Jsem rád, vážení a milí, že několik nejbližších okamžiků můžeme prožít společně. Vy, můj bílý klavír, jeho melodie a moji přátelé. Určitě je všechny dobře znáte. Na svět jsem přišel v malé, pěkné, hanácké dědince poblíž Tovačova, která se jmenuje Klopotovice. Místo mého narození bylo v jistém smyslu symbolické, protože Klopotovice věstily mnoho klopot. Celé moje dětství je svázáno s Brnem, tenkrát hlavním městem Moravy. Vzpomínky se mi slévají do proudu takových věmů, jakými byly třeba nedělní procházky do Lužánek, kde v té době koncertovala vojenská velká dechová hudba. Možná, že se nějak v čase procházek začalo probouzet to mé muzikantství, protože motivy, které jsem slyšel dopoledne na promenádě, honily se mi hlavou ještě i po návratu domů. Utíkal jsem ke klavíru a snažil jsem se vyťukat tu krásnou muziku. Tenkrát mi mohlo být tak 4-5 roků. Noty jsem neznal, ale hudba mi zněla hlavou. Vzpomínám si, to už bylo později, po přestěhování do Ostravy, chodil se mnou tatínek předvečeří na procházky. Prošli jsme třeba celé Komenského sady a zpívali jsme. To se nám potom podařilo přespívat celou Prodanou nevěstu, včetně recitativů. Zpívali jsme Mařenku, Jeníka, Kecala, Krušinu, prostě všechny role. Přesto byl otec zásadně proti tomu, abych se věnoval hudbě. Dokonce to jednou došlo tak daleko, že tatínek začal přede mnou klavír zamykat. Když ovšem tatínek vytáhl paty z domova, maminka zase honem klíček vytáhla. Maminka mi držela palce, ale táta nechtěl za žádnou cenu dlouhou dobu připustit, že jeho syn bude muzikantem. Tak takové klopoty jsem s tátou zažíval, když se mi hudba dostávala pomalu, ale jistě pod kůži. Ach, proč to as? Protože byl z Polova, protože byl, že byl jen solova. Či, mňau, mňau, ten pojáček cínový, mňau, mňau, nic ji nepoví. Hop, hop. Plakrata, patrata, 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 ten pojáček byl kudáček, solnova, a v krabici jen žil. Či. Jak jsem poprvé uviděl Ostravu? Moc velká dušička v nás nebyla. Zastavili jsme v prostoru, kde je dnes kavárna Palas. Vedle dýmem strašila Karolina, dnes už dávno zbouraná, všude byl prach a špína. Znovu se objevily slzičky. Snad také z popílku, který nám okamžitě napadal do očí. Až postupem doby jsme se dozvěděli, co dobří přátelé poradili každému nováčkovi v Ostravě. Nedívej se nahoru, dívej se jenom před sebe. Jako když hledíš druhému přímo do očí. Popílek se ti vyhne. No, snad je v tom zárodek té naší upřímné a rovné povahy, té ryzí ostravské srdečnosti, trochu tvrdé, ale opravdové. Dívat se druhému do očí, to je přece krásná věc. Ale první dojem, to byla hrůza. Ani ve snu jsem si nepřipustil, že v tomhle městě zůstanu celý život. Že tu založím rodinu, najdu přátele a všechno krásné, proč se vždycky, ať jsem kdekoliv, po krátkém čase znovu těším mezi své. Do Ostravy. No řekněte, přátelé, může se člověk rozloučit s těmi, které má tak rád? K otcově radosti se mi podařilo odmaturovat, ale také vyhrát mnohé hokejové a tenisové zápasy. Hrál jsem například za dorost LTC Ostrava, později dokonce druhou a opět později první ligu. Pak ale přišla smutná doba okupace a já na otcovo přání začal studovat první semestr práva na Brněnské univerzitě. Do toho ovšem přišlo první zavření vysokých škol a mně, stejně jako mým spolužákům, hrozil Einsatz v Německu. V té době jsem se už znal s mnoha ostravskými kumštíři a tak jsem se jednou vydal do divadla, kde jsem potkal svého celoživotního přítele Jana Pacla. Ten mi prozradil, že se uvolnilo místo korepetitora v divadle. Pacl to tedy zkusil trochu domluvit a já se přihlásil do konkurzu. Přihlášených uchazečů bylo asi 15. Takoví mladíci jako já tam nebyli.
Když jsem přišel na řadu, teď už nevím, jestli to byl Jílek nebo Hanák, tak mi jenom předkládali určená místa a já musel prostě z listu hrát. Moje dobrá víla v podobě Jana Pacla se ozvala až večer. Zazvonil u nás v bytě v Moravské Bance telefon. Jako dnes znám to číslo ještě z paměti. 2576. A na druhé straně drátu nebyl nikdo jiný než Jan Pacl, aby mi sdělil takovou téměř definitivní zprávu, že na 99% jsem to asi vyhrál. Korepetoval jsem tedy balet, ale pomáhal jsem dirigentům korepetovat i opery. Protože tenkrát v divadle nebyl žádný sbormistr, musel jsem se věnovat také sborům. Ale ani to všechno nebylo úplně všechno. Když bylo nutné v orchestru doplnit nějaký klávesový nástroj, běžel jsem do orchestru a hrál třeba na čembalo a čelestu a na řadu jiných nástrojů. V divadelním orchestru jsem musel hrát nejen na všechny klávesové nástroje, ale zaskakoval jsem i u bicích. Hrál jsem velké zvony, malé zvony, tamburíny, triangly, prostě všechno. Není těžké si domyslet, že já vlastně musel být v divadle od rána do večera. A pak se po roce nebo po dvou usmálo na mladého brázdu štěstí. Dostal první dirigentskou smlouvu. Bratrství mezi námi má teď být. V té době jsem se v Ostravě spřátelil s moc prýma partou. V Národním domě, dnešním divadle Jiřího Mirona, byla v té době restaurace. A vzadu, vedle kuchyně, bylo něco jako personální místnost. Tam si chodili vrchní na oběd a na nějaké to pivínko. A uchylovali jsme se tam někdy i my s naší partou. Vedoucí restaurace i oba vrchní byli našimi dobrými známými, tak nám sem tam podstrčili nějaké to jídlo bez lístků. A když se jednou za měsíc dostával příděl alkoholu, tak i hlt toho se pro nás našel. V jisté době se nám do místnosti podařilo propašovat staré a vyřazené pianino a tak se tam narodily i některé mé písničky. Jinak jsme také jezdili vlakem a autobusem na Vysalaje do Beskyd. Těch 50 kilometrů od Ostravy se tenkrát jezdilo autobusem, ale přece jen zbývalo dost i na cestu pěšky. Na blízkém Bílém kříži bylo v té době sídlo gestapa. Němci nás tam moc rádi neviděli. Nepříjemnosti na sebe nenechali dlouho čekat. Raději jsme se uklidili kousek za hotel, tam vytáhli kytary a pustili se do zpěvu. A tam jsme zpívali krásné písničky, které nás tehdy můj kamarád básník Pepík Kajnar učil. A tak si vzpomínám na jeden krásný den, byla to neděle a já měl volno, protože večer hrála nezvykle činohra a bez hudby. Jinak nedělní večery patřily až na výjimky operetě a to bych musel hezky rychle na své místo. Tu neděli jsme strávili na Vysalajích s naší partou. A jak tak šla řeč, přišli jsme s Pepíkem Kajnarem na geniální věc. Napadlo nás, že bychom spolu my dva mohli spáchat operetu. Ten den jsme si sice o budoucí operetě povídali, ale nic určitého se nevymyslelo. Vrátili jsme se do Ostravy, uplynulo několik dnů. Pak se jednoho dne Pepík ozval. Donesl jakýsi náčrt něčeho, čemu jsme začali říkat vysněná. Byl to vysloveně pracovní název, ale jak šel čas a my na dílku pracovali, čím dál víc se nám začal název líbit, takže nakonec se pracovní název změnil na definitivní a my tu operetu uvedli v život. Viděl jste ji? Viděl. Co jí říkáte? Kamaráde, co je v domě, není pro mě. V té době jsem už pravidelně stál za dirigentským pultem v Ostravském rozhlase. Rozhlasový orchestr, který jsem řídil, byl vlastně svým charakterem malým operním orchestrem. Měl 32 členů, ale hrát se muselo všechno. Já měl na starosti spíš tu lehčí muziku. Bylo to období, kdy jsem velice často dirigoval skladby vynikajícího ostravského skladatele Rudolfa Kubína, který byl v té době hudebním režisérem Ostravského rozhlasového studia. Často jsem Kubínovo dílo dirigoval a vysílal, často jsem se s ním potkával, často jsme spolu povídali. Není divu, že vzniklo dobré a plodné přátelství. A tak jsem jedenkrát při našich rozhovorech hodil udičku. Rudolfe, není těch tvých krásných melodií škoda?
co kdybychom z toho udělali operetu? A uprostřed protektorátu se zrodila senzace. Havířská opereta Děvčátko z kolonie. Opereta měla nečekaný úspěch. Lidé čekali na lístky ve frontě, byla to senzace. Asi také proto, že to bylo za protektorátu, kdy obecenstvo vyloženě toužilo po každém českém slově z jeviště, toužilo a čekalo na každou narážku, na každý úsměv v té těžké době. Ano, celou noc se stálo ve frontě na lístky. Hráli jsme Děvčátko z kolonie dlouhou dobu, a to až do chvíle, kdy nám Němci zavřeli divadlo. Vladimíre, tvoje tempo je obdivuhodné. U tebe se z pochodu vždycky stane kvapík. To chce život, kamaráde, život, život. A pak takové svižné tempo dokonale připraví atmosféru pro chvilku trápení. Až osvobození naší vlasti přineslo pro divadlo v Ostravě mnoho nového. Především došlo k tomu, že se konečně ustanovila opereta jako samostatné umělecké těleso. Problémem byl ale repertoár. Ten se musel měnit. Nemohli a ani jsme nechtěli hrát jako za protektorátu. V těch dobách jsem zažil nečekanou příležitost. Měl jsem možnost se poznat se spisovatelem Frankem Tetauerem. Zase v tom měl prsty Jan Pacl, který Tetauera znal už před válkou. Tetauer byl známý spisovatel a hlavně vynikající překladatel. Celých 10 let byl dramaturgem městských divadel pražských a sám proslul také jako autor konverzačních komedií a veseloher. S Frankem Tetauerem jsme se brzy spřátelili a tak nebylo divu, že jsme po jednom představení, na kterém byl v Ostravě přítomen, zasedli na chvíli v naší oblíbené vinárničce. Jak už to tak bývá, mluvilo se o všem možném, slovo dalo slovo, řeč přišla také na to, že by bylo možné některou Tetauerovou hru převést na zpěvohru nebo dokonce na operetu. První volba padla na komedii Úsměvy a kordy. A neuplynulo ani 14 dnů, když přišla zásilka. První náčrt budoucího libreta operety, které jsme dali pracovní titul Střeštěné námluvy. K zásilce byl přiložen dopis, v jehož závěru se skvěla úžasná věta Franka Tetauera. Zpěvní texty nám udělá Jaroušek Seifert. Věta nám doslova vyrazila dech. Bylo to v dobách, kdy opereta neměla zrovna na růžích ustláno a Jaroslav Seifert byl básníkem světové třídy, takže se nám ta věta zdála skoro absurdní. Seifert a opereta? A tak začala spolupráce s básníkem Jaroslavem Seifertem, které jsem si nesmírně vážil a byl jsem rád, že patřím k těm nemnohým autorům lehčí můzy, jimž bylo dopřáno s mistrem Seifertem pracovat a společně vytvořit oblíbenou operetu Střeštěné námluvy. Promiňte. Ale příteli, nejste tu sám, společnost čeká. Jenže čas nečeká a neúnavný operetní divadelní provoz se nezastaví. Tak jsme se brzy pustili do další operety. Tentokrát do Kubínových Pasekářů, se kterými jsme se dostali až do Prahy. Na místě jsme se tehdy dozvěděli dvě novinky. Předně to, že představení navštíví představitelé naší vlády, a pak také to, že celé představení bude přímým přenosem vysílat tenkrát začínající Československá televize. Po domácnostech bylo jen pár šťastných majitelů obrovských přístrojů s malinkými obrazovkami velikosti pohlednice. Můj úkol byl na pohled velice prostý. Po zprávách se mělo přepínat přímo na divadlo v Karlíně, kde na světelné znamení na pultíku dirigenta prostě začínám dirigovat předehru. Ale zdálo se mi to čekání nějak nemístně dlouhé. Hodinky jsem u sebe neměl, to se k fraku nehodilo. Najednou se podívám do pozadí a vidím nějakého mladíka v bílém plášti, který mi zoufale naznačuje, že mám začít. Tak jsem ještě ukázal na sebe, zda opravdu myslí své posunky na dirigenta, na orchestr, pak ujištění, posunek, úklona, úsměv a jelo se. Opona šla nahoru, všechno v nejlepším pořádku. Za celou dobu se pochopitelně světýlko nerozsvítilo. V první přestávce mi pak režisér povídal: Vladimíre, cos to prosím tě dělal za tím dirigentským pultem? To byla groteska, jako když vystřihneme Chaplina. Já tam pro diváky televize předváděl téměř minutu tu svou němou grotesku za dirigentským pultem, jako by to už byla součást našeho představení. Zachovali jsme si ale primát.
byli jsme prvním operetním souborem, který se na obrazovkách našich televizorů objevil v přímém přenosu, ale také asi jediným, který začal svůj přenos klauniádou svého dirigenta. A to jsem neměl ani tušení, že za čas dojde k tomu, že budu v televizi uvádět operety tak často, až si zvyknu i na drobné technické závady a ze všech se s pomocí štábu nakonec nějak dostanu. Mimo divadlo jsem se tedy zamiloval i do televize. Počáteční kontakty s ní byly nesmělé a mnohdy to byly komické výstupy, aniž bych to tak doopravdy myslel. Člověk se chytí drábkem a najednou má celou ruku, hlavu, celé tělo v tom stroji na dobrou náladu. Několikrát jsem účinkoval v televizi i na Silvestra. Jednou měl být pořad jakýmsi mým silvestrovským snem. Dokonce tam byla scéna, kdy jsem hrál na klavír, pak jsem se zvedl a jako u vytržení jsem šel a šel, až jsem nakonec zmizel v rybníku. Bohužel v konečné podobě pořadu ta scéna chyběla. Nevím, z jakých důvodů ji režisér nakonec vystřihl a nepoužil. Celá práce byla najednou pryč a diváci uviděli všechno, jenom ne to, co jsem už předem nadšeně prozrazoval všem svým známým. Ostravské televizní studio přenášelo také mnoho představení operetního souboru z našeho divadla Jiřího Mirona, případně v době, kdy divadlo Jiřího Mirona z provozních důvodů nehrálo, z naší velké budovy z dnešního divadla Antonína Dvořáka. Tak se objevil z Ostravy Lehárův Paganíny a Země úsměvů, Piskáčkovi Perly Pany Serafínky, Město šťastných lásek a další tituly. Ženy a studio ještě ho mohla být. A ty ženy, tyhle ženy. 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 Byl jsem já, nevděčník, ale zamilován i do jiných věcí, nejen do Lehára, Nedbala a Štrauze. Mám-li to říci naplno, tak to byla především sportovní vášeň. V Ostravě jsem provozoval hlavně hokej a tenis, i když mi dlouho nikdo nemusel moc našeptávat, abych se utrhl a pustil se třeba i do fotbalu. Tenisu jsem se přesto ve volných chvílích své hemencí věnoval, a to až do té doby, než se objevily zdravotní potíže. Musel jsem tenisu nechat. Ozvaly se velké potíže s loktem. Naším rodinným lékařem byl tehdy doktor Königstein. Byl zvláštní tím, že i po letech, která strávil u nás, neuměl dobře česky. Rozprávěl s mnohými pacienty raději německy a se mnou mluvil taky tak. Prohmatal mi loket a pronesl lakonickou a nevyvratitelnou větu. Ja, mein lieber Herr Dirigent, tenis nebo dirigování. A můj krásný klukovský sen o Wimbledonu se nadobro rozplynul jako pára nad hrncem. Slečno Deniso, pokračujte. Zpívám svaté mroze plání, o láste a milování, živému, co přírodě, a ke všem lidem na světě. Každý by měl být, všichni srdí snažení, ale ještě jednu historku vám dlužím. V Ostravě se vypráví, že jsem autem projel pasáží kina Vesmír.
což je asi něco podobného, jako kdybych si krátil cestu přes halu hlavního nádraží. Přiznám se, projel jsem tam. Dokonce s Oldřichem Novým, který po nějakém natáčení chtěl kolem půlnoci najednou na vlčinu u Frnštátu. Když jsme si krátili cestu tou pasáží a objevili se s vozem na nádražní třídě, Nový, který mi onikal, jenom tiše zašeptal: bydlím v hotelu Imperiál, jedou tam, prosím jich. Zkrátka, prožil jsem v Ostravě víc než půl století. První dotek s tímto městem vůbec nebyl růžový. Naštěstí jsem brzy poznal, co to Ostrava vlastně je. Poznal jsem spoustu přátel, prolezl desítky štol na šachtách, všechny hutní provozy a našel tam řadu kamarádů. Mnozí z nich se pak stávali našimi nejvěrnějšími návštěvníky v divadle. Žádné jiné město by mi to všechno v takové míře nemohlo poskytnout. Tady jsou lidé, kteří mi dávají najevo sympatie ne pro mou osobu, ale pro to krásné, co se nám podařilo zažít s melodiemi operet. Teď už tedy přichází jen to jediné, co divadlo na závěr nabízí. Opona. A to je, vážení a milí, pro dnešek všechno.